Ahoj, ahoj, ahoj. Cítím se být kompetentní poradit vám před cestou k volbám. Máte už dost politických řečí? Vadí vám stále stejné programy? Nebaví vás volby? Máme pro vás jedinečnou, excelentní nabídku. To jste opravdu nečekali. Jiří Běhounek, hejtman jako malovaný. Jiří Běhounek, kterého vám přináší sociální demokracie. Mám tady jen pro vás unikátního Jiřího Běhounka právě teď. Legrace je legrace. Ale my vám skutečně nabízíme jistotu bezpečné Vysočiny. Nabízíme Vysočinu, kde nemusíte mít strach. Kraj, kterému záleží na vašem zdraví. Kraj, kde získáte práci. Kde dostanou vaše děti kvalitní vzdělání. Kraj, který se umí postarat o seniory a o lidi v nouzi. Wow, to je opravdu nádherné. A stále to není všechno. Když si zvolíte Jiřího Běhounka, dostanete k němu vymazlenou Janu Fialovou zcela zdarma. Co ty na to, Horste? Szólnátok, ha azt mondanám, hogy aki most fizetőként rendel UPC TV-t, internetet vagy telefont, annak az első hónapban a havidíj 0 forint. Garantuji vám rozvoj středních škol a učebních oborů na Vysočině. Naše děti si zaslouží dobrý základ života. Takže za jeden jediný hlas máme celého Běhounka a k němu úplně zadarmo Fialovou. A pořád to není všechno. Když přijdete volit 7. nebo 8. října, dostanete navíc i Martina Hiského. Ano, právě toho Hiského, světoznámého experta na evropské peníze. Dokázali jsme, že umíme čerpat evropské peníze. Bez průšvihů a přesně na to, na co jsou potřeba. Na silnice, do nemocnic a hlavně na nová pracovní místa na Vysočině. Umíme to a budeme to pro vás dělat dál. Takže to máme opravdu 3 v jednom. Za jeden jediný hlas 3 takové lahůdky. No to je neuvěřitelné, báječné. Ale rychle zpátky za Horstem. Prý pro nás má ještě něco neobvyklého. Ha önöket is meggyőztem, rendeljenek UPC szolgáltatást most! Szeretünk, Horst! Na, meggyőztelek? Ten Horst je dneska opravdu ve formě. To jsem ještě nezažil. On nám opravdu dá za jeden hlas už 4. kousek. A to rovnou Krčála. To je prostě fantastické. Pomáháme seniorům a všem, kteří pomoc potřebují. Nic není důležitější než slušný život lidí, kteří si to zaslouží. Wow, fantazie, opravdu unikátní. To je nádhera. A víte co? Speciálně pro vás, poprvé v Evropě, to tu ještě nebylo. V pátek 7. října nebo v sobotu 8. října hodíte do urny hlas pro sociální demokracii. A v pondělí máte Běhounka, Fialovou, Hiliše, Hiského, Krčála a k ním ještě jednu opravdu